Tak, hele, já jsem našel teďko akorát tohle teda. Jako jestli asi nebude nic lepšího než tohle, že jo? Takže se na to asi rovnou teda podíváme teďko, jo? A zajímá mě, co kvalitního z toho nakonec vznikne. Teď tě. Patří mně. Luciferusy, děkuji za informaci. Vypadá to, že moje protekce není teda úplně ideální v tomhle tom, to jo. Tak aspoň, že tak to teda vím. OK, tak přátelé, jdeme nějak uzavřít tenhle ten stream s touto reakcí. Tak mě teda zajímá, co pak tam to, jak to tomu řekne. A já vás pak někam pošlu. Keraneku děkuji, vítáme Lolitku. Čau, vítej. Tak, Ondra a Veronika se rozešli, emotivní. OK, vteřenku, mám tady telefonát teďko. Tak, vyřeším za chvilku. Čusbus autobus, vítám vás u dalšího videa, tentokrát, kámo. To bude velice smutné video. Jak víte, tohle to není pod, kámo, to jsou slzy. Prostě se stala taková smutná věc, já ani nevím, jak vám to mám říct, kámo. Jdeme na to. Takže první věc, co se stalo. Tak ještě s ním souhlasím, protože pokud to je fakt for real, tak nám dochází reakce od Vlčka, tyjo. Protože veškerý jeho ostatní content stojí za nic, tyjo. Je, kámo, že... Ondřej a Veronika se rozešli. Hashtag emotivní. To teďka na Instagram. Já osobně jako nevím, co budu dělat se svým životem, kámo. Já prostě... To byl tak dokonalý pár. Vím, po čem touží. Ale co nám k tomu řeknou oba dva, nejdřív jako Ondra. Asi hodně lidí se ptá, proč nejsi s Verčou. Řekneš nám teď někdy důvod. Mě. Řeknu jen to, že to není kvůli sledovanosti, jak si spoustu lidí myslí. A Veronika... Je to předražený, ale musím to mít. Já, kámo, prostě vidím jednu minutu a už teď se mi z toho chce zase blejt, ty. Prostě, jako přijde vám jako dobrý nápad na takovýhle věci, třeba reagovat, je počkej, hodně lidí se tě ptá, proč ty jsi s Verčou, řekneš tomu nějaký důvod, řekneš, že to není kvůli divákům, ježi, tak samozřejmě to není kvůli divákům, ty vole. Jako kámo, pokud bys byl schopný s někým chodit kvůli views, tak seš fakt prostě d***a, jo, jako dokážu pochopit lidi, co spějí se slavným lidma kvůli nějakýmu cloutu prostě. To je, bych řekl, jakoby celkem normální. V rámci jako všeho, že jo, biznisu a i klidně prostě youtuberi a streameri to dělají taky prostě dost často tohleto. Na tom není podle mě vlastně nic špatného. Ale kámo, jakoby dělat takovýhle věci, prostě jako být s někým reálně ve vztahu kvůli views, tak to je fakt odpad, to je prostě strašný. I kvůli sledovanosti, jak si spoustu lidí myslí. A vůbec na to reagovat je odpad. A... Veronika, asi jeden nebo dva dny zpátky, ty chodíš s Sandrou, už ne. Ne, Klautu. Takže jestli tady ten rozchod je oficiální, tak normálně... Já nevím, kámo, ten nejlepší český pár, který byl na českém YouTube, se rozešel. Nevím, co budem dělat. Kámo, nevím, jako co teďka budu točit, kámo. Přesně tak, ty vole. já reálně nevím, co budu točit teďka. Jako budu točit reakce. Ondro, proč mi to děláš? Co jsem ti udělal, kámo? A teďka, na chvíli reálně. Myslíte si, že to je real nebo ne? Já mám takový trošku pochybnosti, protože tohle to už se stalo několikrát, že se jakoby rozešli. Ale potom byli zase spolu, takže úplně si nejsem jistý, jak moc je to real. Jestli jo, wow. Riperiny pro Veroniku, protože představte si, že teďka skoro 2 roky točíte s Ondrou takový videa, jaký no. Točíte. Teďka vás zná skoro každý jenom díky tomu, že jste si oholil hlavu, nebo oholila spíš hlavu a... Je. Tohle... Tak a tak to podle toho samozřejmě doplním svoje antré, jo. Jako obvykle si řeknu, já jsem to říkal.
Je tak jakoby strašně těžký prostě pochopit, že je to předražený, když jste ale musím součástí to mít. Jakoby nějak života nějakého youtubera nebo streamera, tak prostě nemusíte úplně nutně dělat content pro každý content, o který vám řekne. Třeba moje žena je krásný příklad tohohle toho prostě, jo. Ta se nikdo jako nevystavuje, ta prostě ty si žije vlastní život, když to zjednoduším. A prostě nepotřebuje nutně jakoby tohoto dělat, jo. Ale kámo, přesně jakoby to, že a Ondra doslova jako využíval svoji přítelkyni na ty videa, tak bylo úplně obvious a bylo úplně jasné, že to dopadne přesně tím způsobem. Oni se rozejdou, teďko samozřejmě ta typka je z toho hrozně smutná a teďko najednou ta typka potká nějakýho 8letýho kindra v obchodě a bude se jí prostě smát, že to je ta kráva, která z toho zešla s vlčkem prostě. To je úplně jasný. To vždycky dopadne úplně stejně v tomhletom. Jo, a jakoby je fakt hrozně smutný, že takovýhle věci prostě musím vůbec říkat, že to třeba neřekla, já nevím, jakoby verče její máma na tohleto. Chápete? Jako teď to je prostě úplně jasný. Od začátku to bylo úplně jasný. Ale tak prostě bohužel, hold, jakoby jsou lidi, kteří to třeba nevnímají, no. Nevím. Bude ještě. Třeba to vnímám asi moc. To bude pro ní těžký asi, no. No, každopádně. To není všechno. Jelikož už jsme u toho Ondry, koukneme se, kámo, na jeho nový videa, protože vy opravdu nevíte, co se tam děje, pokud teda nekoukáte aktivně jako já. Já nevím, kde mám začít. Začneme asi, vypil jsem záhadný lektvar, stala se ze mě jeptiška, jo? Ale doufám, že tohle bude velice kvalitní content jako vždycky, protože Ondřej je vždycky prostě top of the top na český, je na český špičce toho contentu, prostě, jo? Někde pod ním je Bender, kámo, který dělá nějaký své krátký filmy, vole, nějaký, vole, efekty, koho to zajímá. Kde je to Bender? Já jsem to určitě slyšel, Evil Bender, ale já nevím, co dělá za content. Nevím, neví, klasicky. To je kot, to... Jo, Peťa Brunner, jo, Freakout, počkej, to jsou dva různý neky, ne? Teď Freakout a Bender jsou dva různý lidi. Či, ty vole. Fakt se v tom tom se jakoby orientovat, to je fakt akce. Takže on dělá mini filmy a vajny, a protože tak naporovnal. Má, kámo, vypustil, jak porastla se stavě ptiška? Ne? Tak sorry, jako. Okej. Na tu se pokusím proměnit příště s pomocí jeho lektvaru. Čau lidi, dneska se mi stala, aspoň jsem si to myslel, že to je taková souhra náhod, ale ne, jsou to věci, které spolu dost souvisí a navazují na sebe. Asi ještě nevíte vůbec, o čem mluvím a já vás do toho trochu zasvětím. Jak už jsem psal na své YouTube komunitě a na Instagramu, tak dneska mělo být další děsivé video. A to taky vyjde, protože se stalo to, že mi někdo napsal velmi zajímavý e-mail a zároveň mi dneska přišel dost zajímavý balíček, takže nevěděl jsem, jestli to teda spolu nějak souvisí, nebo jestli ne, ale zjistil jsem, že ano a právě proto se na to spolu dneska podíváme. Pokud máte rádi tyto děsivé videa a chtěli byste další podobné video, dejte tady na tohle video aspoň 10 000 lajků, dejte mi odběr, protože už se blížíme k 260 tisícům, já za to budu velice rád. A posílám ti v balíku černý Evil, je tady napsáno Evil, takže Evil Lektvar, který je mého názoru ještě lepší, než byl ten červený. Ondřej, prosím tě, myslíš si, že je tak těžký se jakoby domyslet, že jsi to poslala sám, protože asi jakoby random týpek nemá tvoji adresu? Jakoby WTF prostě. Nevím, jako teda, jestli jsem jakoby jediný, kdo se toho všimnul, ale to jako není zase tak jednoduchý, ne, tohle to vymyslet. The hell. Podle čeho to kámo, jestli bude jakoby lepší. Dostal černý zlý lektvar, kámo, já se bojím, já nevím jak vy lidi, ale já se bojím. Pokud se bojíte, dejte like. Za dva lajky se budu bát s váma. Jak tady to myslí? Jak tady to vymyslíš? Reálně, jak tady to vymyslíš? Jak si řekneš, hej, víš co natočím, kámo, já budu dělat, že mi přišel e-mail. Přesně tak, no. A poslali mi zlej lektvar, který mě zní na jeptišku, kámo. Genius, kámo. To je prostě, ten člověk to vidí úplně jinak než my. Co by měl udělat, jo? Podle toho evil, teda jakoby nevím, jakoby nějaký čert, něco jako temného, děsivého, což je jako logické, ale nevím, co přesně by to mělo být, takže možná se to dočteme dále. A víš proč? No, to nevím. Teda opravdu nevím. Já taky ne. Přísady k tomuto lektvaru byly opravdu složité sehnat a určitě ti neřeknu, jaké to jsou. Samozřejmě zajímalo by mě, co to je za přísady, protože ještě teda by mě to ani nezajímalo, protože jsem ten lektvar vlastně neviděl, nebo jakoby viděl, ale jenom... Je extra dobrý nápad pít na...
na videu něco, o čem nevíte, jaký to má složení. A je to od random týpka prostě, ty vole. To jsem kámo udělal jednou jedinkrát, tohleto prostě, jo. Můj strejda mi poslal slivovici, když mi bylo, myslím, že 20. A teda aspoň mi to řek. A počkej, nekecám slivovici. Jo, vodku. Já jsem se toho pak napil. A zjistil jsem, že to je samozřejmě slivka, že jo. Takže dopadlo to tím způsobem, že já jsem kámo ležel asi 2 dny, ty vole. Jak jsem byl úplně v p***i z toho chlastu. Naštěstí teda pořád to bylo jakoby čistý chlast, jo, ale tyhle ty věci jsou takový celkem jako jasný, no. Jako nepodceňuj ty lidi z Moravy prostě, to je fakt jakoby špatný nápad. Tak jako tom. Na dálku, a nevím, o co tam vůbec jde, jo, co to bude, co kámo, bude za přístady. Nevím, jestli to teda nějak poznám, možná to odhadnu, ale bojím se, že pokud teda jsou fakt složité sehnat, tak asi nebudu vědět, o co tam jde. Až ho budeš mít u sebe, ano, mám ho tady kousek, přivoň si. Určitě ucítíš silně kořeněnou vůni a poté i chuť. To určitě všechno udělám, ale až za chvilku, až si... Proč to zní jako reklama na kofolu, kámo? Bude reálně pít kofolu. Když ji miluješ, není co řešit. Teda kromě Verči a dalších věcí prostě. Říkat, že to je lekvar? Toho, let's find out, toho lekvaru. A doufám, že to bude zvonit, jakože to číslo existuje. Pozor, fakt zvonit. Už mu volá, kámo, kdo to je? Nebere mi to. Je ptíško. Ahoj Ondro, co bys po mně chtěl, nebo proč mi voláš? Dobrý. No a teďka bych jenom rád v rychlosti vysvětlil, co se jako stalo, jo. Tohle je robotický hlas, takže úplně obvious, že se to Michal. Ježišmarja, Ondra udělal sám na sebe. Teď patří mně. Pro lásku boží a tvé věrné vlásky odolávají gravitaci, proč nám to děláš? Pro views. Ne, dělám se tak asi. Dělám to pro vás. Aby se na to nemuseli koukat, tak koukám za vás. Jo, k tomu jsem chtěl dopovědět tu věc. A na základě toho, že teďko musí Ondra si vysvětlovat svůj vlastní content svým divákům, tak je asi úplně jasný, že ten content cílí jako fakt na děti. Na základě toho bych se jako rád vrátil zpátky k tomu, co jsem říkal při svojí, asi mám pocit, první reakci na vločka, že ten content, co dělá, by nebyl v rámci možností jakoby tak toxický, kdyby on věděl, že má bázi diváků, která není 8letá, a zároveň, kdyby prostě jeho přítelkyně byla, bych řekl, na tom jako trochu jinak, než na tom jako třeba je. Nebo teda minimálně do toho rozchodu byla, jo. Takže to je úplně přesně to, co jsem říkal od začátku. Takže fakt si nechám ten názor na to, že všechny ty videa, které udělal předtím, tak skutečně jsou videa, které mají první sklony, které jsou opravdu hodně špatný a je to něco, co by opravdu jako dělat neměl a hlavně by se nad tím jako třeba měl zamyslet i YouTube a řešit tyhle ty věci prostě. Jen takhle tak informativně, abyste pochopili, kam tím mířím. Tady tak vám umírá, ty. Vidíme všichni to samý, jo? Ahoj rady, tady je zlé vajíčko, co potřebuješ? Tak nějak, no. Ahoj, já bych se jenom chtěl zeptat. Pravím, že jsem tady takový vystrašený nebo vystresovaný. Každopádně došel mi nějaký balíček, kde by měla být lahvička s nějakým lektvarem, kterým je v tebe promění. Je to možné, že něco takového existuje? Možné to samozřejmě je, ale neřeš to se mnou. Nezajímá mě to a nechci tě mít na svědomí. Dej mi pokoj. Dobře, já se teda omlouvám, že jsem tě rušil a měj se hezkým a děkuji za odpověď. Ahoj. Takže týpek, který má robotický hlas, taky poslal náhodný lektvar, poslal ti e-mail, takže zná tvoji adresu, teďko už zná i tvoje telefonní číslo a je všechno OK. Cool. Kámo, jako tohleto video má víc děr, než některými hry ve Fall Guys prostě, jo. To už je jako fakt next level. Lidi, tak jste to slyšeli sami. Plně bezpečné to teda asi není. Každopádně tak či tak, to jdu vyzkoušet. Já už vám teda... Kámo, představ si, že ty se jakoby voláš nějakým vrahem nebo někdo do těch chce zabít a voláš s ním jako s podporou na Alze. Dobrý den, já jsem od vás ještě dostal tady balíček a nevím, co přesně v něm je. No tak jo, děkuji. Všimli jste si to všichni, že mluvíte úplně jinak, když mluvíte třeba s lidma Salzy nebo s McDonaldu nebo když něco objednáváte. Máte úplně jinou intonaci hlasu a všechno. Samozřejmě. Nebo jsem to jenom já, kámo.
ukážu ten drink, ten lektvar. Každopádně je to tady. Možná to vypadá na první pohled jako Coca-Cola, nedělej to. Ale to vypadá asi jenom tak na kameře. Ono to opravdu není hnědé, ale je to černé. A já nevím, jestli bych to měl vypít třeba úplně všechno. A nevím, jestli to zvládnu vypít úplně všechno hlavně. Každopádně je to tady takhle opět zakorkováno. Já to oddělám. Ne, kámo, nepij to. Oho, to je jak nějaká chemikálie, už teď to cítím. Nikdy byste neměli... Bože můj. Mně se do toho kontentu fakt na moje sleze poslední vlastně na hlavě. Ještě tam předtím ještě voholej v Badmongu. Ale to je fakt akce, jako tohleto. To je fakt akce. Chemikálím třeba v chemii čuchat napřímo takhle ze spodu, ale takhle si... Ty brďo, ten... Vlastně závad. Nebo já mám možná, že třeba není úplně dobrý nápad to otevírat a třeba to vyhodit prostě. A nebo třeba Ondřej, možná není úplně špatný nápad takovýhle content třeba vůbec nedělat. A místo toho udělat jako takový PSA, typu děti, ano, vím, že s námi koukají děti. Nepijte náhodný lahve s náhodným typem věcí, které jsou v tom. Může vás to zabít, třeba prostě. Nebo to z vás vytvoří další vlčka, že jo. Třeba neoznačený věci. To mě učili ještě ve škole, na prvním stupni, ale hej. Každý jsme nějaký, kámo, každý jsme nějaký. Takže Ondřej, jestli chceš pít neoznačený lahve, hej, it's up to you, bro. Ale já bych to nedělal, jo, a vy to taky nedělejte. No se to nezdá, ale tohle voní opravdu hodně kořeněně. A já... Chutná to jako lektora z roku 2012. Cítím tam nějaký dub, nejspíš nějaké maliny. Okay. A vůně, a já zkusím teda jenom takhle trošičku. Ne, kámo, nedělej to. Vracuj si nos, kámo. Ty brďo, a to jsem se napil jenom trošku. No nic, já se tady trošku uvelebím, půjdu více dozadu, jestli to nevadí. A pokud pijete něco dobrého, jak by řekl, jdeme žrát, nebojíte, tak vám přeju dobrou chuť a... Všichni víte, jaký mám názor... Přemýšlel jsi nad streamováním hry The Henry Stickmin? Je to na Steamu a myslím, že na stream by to mohl být dobrý content, de. Děkuji, Miši. Zamyslím se nad tím. Já upřímně víte, jaký mám názor na Dema Žráta a jakoby prostě jeho názor na YouTube. Nicméně, představte si, že vás nějaký takovýhle kut stáhne do svého kontentu. Já bych normálně napsal Vočkovi, že pokud to udělá ještě jednou, tak to bude normálně řešit třeba. Jo. Bez kámo, prostě to je jakoby fakt strašlivý tohleto. Protože teďko najednou, co se stane, tak je to, že ty kindři, který koukají na Vločka, tak se budu podívat na něj a... Prostě zase mu to nějakým způsobem změní tu bázi, no. To je vlastně strašlivý, ty. Řekl jsem to špatně, jdeme žrát a teď to je krásný. A teďka jdeme žrát jenom, ne, Ondřej mě zmínil, Přesně, to bylo. Shoutout, jdeme žrát, bráško. Shoutout, to je můj kámo, to je můj filák, to je můj bratr, kámo. Já bych se za sebe styděl, kámo, kdyby na mě koukal Ondra Vlček, kámo. Nevím, co děláš se svým životem. Podle toho to nemůžu asi řešit. O můj bože, kámo, už tak zase, zase jakoby reálně musí existovat to, že každý jako jí, tak prostě jako, když má to společné jídlo, tak má to trošku jako jinou cílovku, než tady ty Ondřej, že jo? Nebo Rado. Prostě, asi tak, no. Ale je ptiška. Bo nějaký střih, nevím. Ty vogo. Ne, kámo, já to cítím. Ono to je za chvíli tady. Kámo, to jsou herecký výkony. Kristovi ráno. Ty vole, au, mi třeští hlava. To poskert, kámo. Ono. Oh, ne. Ne. Ne, Ondřej, z tebe se stane jeptíška. Oh, kámo, já jsem si jako myslel, že actually nebude existovat horší content, než to jsem doteďka od Ondry viděl, to je fakt next level, ty. Ne, to neudělal. On to vážně střihnul. Ahoj fanoušci Ondry Vlčka, ahoj hejtři Ondry Vlčka, já jsem Jeptiška.
Ondřej, prosím tě, máš ty samý náramky na ruce. Máš dokonce i ty samý hodinky na ruce. Jako, bylo tak těžký udělat tu scénu tak, aby se nemusel katovat třeba? Nebo to dát někomu, kdo actually jakoby umí katovat? Jesus fucking Christ. Ondra Vlček, ale jeptištří forma. Já jsem právě jeptiška, která se zmocnila Ondry Vlčka. A Ondra Vlček se do mě přestělil. A už nikdy... Však to je on, ale proměněnej, prosím tě, kačere. Děláš si ze mě srandu. Jakoby nerad ti to říkám, a se toho všimli. Děkuju. To není actual, jakoby real evil jeptiška tohleto. Takhle jeptišky nevypadají. Opakuji, nikdy nebude normální. On vlastně nikdy normální ani nebyl. True. Já jsem evil nun, the nun, jeptiška, děsivá jeptiška, nebo jak chcete. Už nikdy v životě se Ondra nevrátí. Už nikdy nebude tím, čím byl dřív. Už nikdy nebude lovit klauny. Už nikdy, už nikdy. Někteří jste rádi, někteří určitě ne. To mě vůbec, ale vůbec nezajímá. Já jsem jeptiška, vy jste fanoušci. Já nevím jak vy, samozřejmě já... Já se začínám o Ondru trošku, jako fakt malinko se začínám bát o tom, co se děje v jeho hlavě. V Ondrový hlavě, jestli je opravdu v pořádku, kámo. No, on podle mě je v pořádku. On prostě akorát jakoby pořád nechápe tu synergii mezi tím, že on dělá content pro děti a jakoby actually to přiznat. To je fakt jakoby veliký rozdíl, jo. Já třeba řeknu teďko takový dost nepopulární názor. Já se třeba osobně myslím, že to, co Fizi dělá za content, tak jakoby není vůbec nic špatného. Protože on přesně ví, že dělá content pro, nevím, 8-9 letý děti maximálně. A ten content nikomu neubližuje. Samozřejmě, že ten content je debilní, protože to je dělaný pro takhle malý děti. Ale to je celý, to je prostě akorát zábavný debilní content. Tím neříkám, že tady není lepší content. Prostě je to tak. Ale to, co Fizi dělá správně, tak je to, že on přesně ví, jakou má cílovou skupinu. On prostě fakt ví, že se na ně koukají opravdu malí děti. Teď patří a maximálně jejich rodiče. Růže jsou červené, třeba. Fialky modré, Vlčov videa jsou hrozné, jako vlasové váčky cloudové. Děkuju, souhlasím. A tomuhle tomu, prostě podle mě by fakt mělo jakoby Ondra konečně pochopit, že by měl přiznat cílovku. Už je to jakoby fakt hrozně hloupý, tohleto z jeho strany. Moc kámo, jsi v pohodě? Potom rozchodu, chceš nějak jako... Nevím kámo, můžu ti nějak pomoct, brácho. Můžu ti nějak pomoct, brácho, víš kámo, co? Kámo, bráško. Děkuji, zavolej, napiš, víš co? Rady, kámo, je tady pro všechny své filáky. I lidi, kteří nesnáší, kámo, postarám se o tebe, není problém. Ale... Tohle z to. Tohle z to je vrchol. No, kýpeček si. Představte si, že prostě teďka jako vysvětlujete, co je vaše práce, třeba nějakýmu partnerovi, pro kterýho budete dělat reklamu. A musíte jim ukázat nějaké jako svoje nejpopulárnější videa. Ukážete třeba tohle z toho. Damn, babe. No a tak jakoby to je přesně totiž o tom, že kdyby on jako přiznal tu cílovku, tak ho třeba ty partneři osloví, že jo. Já se kámo dokážu prostě představit, že tady vezme, já nevím, Fiziho, nějaký hračkářství. Bez legrace prostě. Je to reklama jako s***ně a děti ho znají, že jo. Ale kámo teďko Ulička, který tady dělá content, který je od p***filie po popírání sexuality po prostě co takový dlho, tak to je prostě strašný, že jo. Ten týpek je úplně nepoužitelný v tomhle tom jako fakt. No, než ukončím video, tak vám musím říct, že mám... Ondra ukáže čísla, no tak jako teda brácho, nevím jak, jakoby ty si toto myslíš, ale jestli podíváš jakoby reálně teďko na jeho views... Pokud tady dáte těch 10... Tak teď se nechci jako vytahovat, ale Ondra má na některých videích méně views než já. Já jsem poměrně malý youtuber, jo, ale když se prostě na to koukneš, tak je úplně přesně jakoby krásně vidět, že jediný content, který lidi zajímá, tak je přesně ten content, který je s Verčou. Jo, to je unesla Verču, prostě ty něco a tak dále. A prostě u těch videí tak je úplně obvious, že to prostě někoho nezajímá. Ty lidi na to kliknou a pak to vypnou. Kdybychom se podívali jako na jeho staty, tak ono to samozřejmě má třeba 100 000 views, protože má prostě raketu followerů, lidi to zapnou, pak to vypnou, protože to nezajímá, že jo. No, tak prostě co k tomu jako říct, no. Takhle vypadá ten jeho content, takže pokud ti přijde, že Vlček ukáže čísla, tak to kámo opravdu jakoby není nic zajímavýho.
tyhle ty staty, který má, tak nejsou jakoby žádný zázrak. Takovýhle lidí, kteří mají tolik views, tak je spousta. Členství. A máme dva týdy. První je Broke za 30 korun a druhý je Frér za 60 korun. Broke je, že vás zmíním na konci videa. Tady zatím jenom jediný člen. XOPMIL12. Díky, bráško. Já to tady zvolením katnu, protože to už je to asi reklama na členství, že jo. Tak tím pádem bych jenom rád taky si udělal reklamu na členství. Máme taky členství. My teda jsme trošku jakoby nejlevel, jo. Máme to od 50 korun do tisícovky. Jo, to je toto video. OK. A máme tam spoustu věcí. Spoustu zajímavých věcí. Extrémně zajímavých věcí. Takže pokud máte přebytek peněz, tak můžete tady třeba pokračovat. Přesně ještě pán na to živí, tak enjoy. A třeba z toho jedno něco bude, ty. Já musím pak ještě poslat ty balíčky těm největším týrům, ty jo. Co za tisícovku? Jsou tam všechny výhody všech těch týrů předtím. A máme ještě speciální balíček, který budeme posílat potom všem, až to bude všechno aktuální. Zatím. A je tam cože bez cenzury a spoustu ještě dalších věcí. No, děkuji Redemu za super reakci. Já vám to takhle pošlu. A já bych jenom tady to budu tomu jako tak nějak asi dodal, že to, co tady prostě Ondřej udělal, tak je tady nějaký nový dno. A asi úplně finální dno. Mám dát odběr? No tak dobře, no. Dobře. A je docela jakoby brutální vidět, jakým způsobem se to jakoby změnilo. A prostě pořád není schopný pochopit, s čím máme problém. No. Já tak tady říkal jakoby rady, Ondřej, napiš mi, já ti pomůžu, kamaráde. Tak já bych jenom rád řekl, Ondřej, podívej se na všechny moje reakce. A úplně přesně jakoby pochopíš, kde je problém s tvojí tvorbou. To je celý. A tím bych asi tím bych chci skončit. Když tady dneska se z toho zblázním, to času nemá, ale prosím tě, za toho reakce tam taky není, ty jo. Zase přeháníte.